Takže tady je video, v kterém jsem vybírala ty songy. Odkaz na to video máte v popisku. Určitě dejte týpkovi like. No a jelikož mě se líbily prostě skoro všechny písničky, tak se konec rozhodla si udělat papír, ono teďka není moc vidět, jo, je večer. A jo, vyhrála teda písnička číslo 3, kterou teďka jdu teda se stříhat. Nevím, ta písnička číslo 4, ta čtvrtá, tak ta se mi taky hrozně líbila, protože vlastně bude to jakoby edit, prostě kam tam budou nějak jakoby skákat fotky. A ta čtvrtá se mi líbila právě, protože to bylo takový jakoby rytmický, tak mi to přišlo dobrý, ale nakonec jsem vybrala to třetí, protože tam je na začátku, nebo jmenuje se to Back from the Death, prostě zpátky od smrti. No a přišlo mi takový dobrý to vybrat, protože moje videa vycházejí z docela velkým odstupem. Takže jsem si prostě řekla, že ti vyberu. No. Jo. Jdu to teda teďka sestříhat a vytvořit. Doufám, že se vám to teda bude nějak jakoby líbit. Já teďka jdu teda stáhnout a sehnat všechny fotky. Jakoby nějaký, co bych tam mohla dát. A omlouvám se, že jsem takhle potně, ale je prostě nějak, já nevím, 6 hodin teďka, možná půl sedmi. A jo, jdem to teda udělat. A já si vám potom se vrátím teda. Takže zatím ahoj, pro vás to bude fakt jako chvilka, ale já tohle budu dělat už půl hodiny minimálně. Takže zatím čus. Takže teďka teda vybírám fotky, respektive teda v aplikaci fotky Google. A no, ty se potom teda budou stahovat mě do galerie a důvod, proč nemám v galerie, ale máme tam je kvůli tomu, že mám malý úložiště a prostě se mi tam ty fotky nevejdou. Takže takhle jenom jednou za čas prostě si tam něco stáhnu, abych právě to mohla využít takhle k videím. A jo, potom jsem se teda vrhla na stříhání, na vlastně jakoby stáhnutí toho zvuku. A tady už jenom můžete vidět, jak stříhám a prostě tento timelapse. You know, I think I'll tell you the story of my life. No way! I want to hear too. I was born in Animus, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you. Yeah, but what happened to the tree? Yeah, what else happened? Well, it went pretty much like this. If you were under Christmas Day, jsem si teda potom pouštila výsledek videa prostě, co jsem vytvořila, co jsem tady vyrobila zase. A jo, takhle to vypadá. Teďka pustím prostě úplný jakoby finální výsledek, ještě jsem to teda potom stáhla. Teďka teda uslyšíte finální výsledek i s hudbou a pojďme na to, doufám, že se vám to bude líbit. Back from the dead.